je celý poprvním zápase. Tak já jsem spokojený, že jsme to vyhráli s Kutí, dali jsme 4 góly, ještě jsme trefili 2x břevno. Myslím, že to byl dobrý trénink pro všechny. Příprava vlastně ve stejném složení, přišla teda to vrátil se Vojta Engelmann, jak jste s tím pokojili, budete ještě chtít někoho dalšího? No tak ono se to vždycky vyvíjí, takže jsme na začátku a těch hráčů máme dost, dáme se prostory svým nějakým malým hráčům a jestli se ještě něco podaří třeba doplnit to mužstvo, tak to ukáže čas. Spíš jak plánuje Dukla ještě nějaké posílení, budete vy požadovat nějaké posílení? Tak ono to má samozřejmě souvislost s tím, jestli třeba někdo neodejde a těch hráčů jakoby není málo. My se snažíme třeba ještě, uvidíme, odešel vlastně Marek Hanousek, takže do toho pole bychom ještě určitě třeba jednu posilu si dokázali představit. A jste spokojený s Vojtou Engelmannem po návratu? Tak my trénujeme 4 dny, tak já jsem spokojený s tím se všema hráčem a teď je to o tom, kdo jak snáší zátěž, ale pro mě důležité jsou všichni zdraví, včetně Tomáše Bergera a Milana Černýho, což jsou pro mě takové ty posily, protože na podzim nebyli zdraví.